Dobrý den, tak už jste tady, páni filmaři. No, já bych se asi měl představit, i když určitě mnozí diváci neznají, tak především asi že, z televize, z filmu, z reklamy. No, myslím, že i někteří z Národního divadla. Ano, jsem to já, pan Jezevec. No, proč jsme tady, proč jste vy tady, že já bych vás chtěl především vás, upřímné, milé diváky, především moje fanoušky, pozvat na krásnej novej biják, co jsme natočili s filmařema, jo, tady v Říčanských lesech, bylo to krásný natáčení, užili jsme si prima srandu, je to, myslím, dost velký kumšt jsme udělali, jo, takže prostě je to krásný film, uvidíte spoustu mladých začínajících herců, a ten Krtek, to je kluk prostě, ten se nestratí. Můžete se těšit samozřejmě i na světoznámého slovenského herce pana Helena, znáte ho především z... no, teď si nespomenu, ale je známý, ano, samozřejmě je známý, tak víte co, přijďte se normálně podívat do kina, teda do disku, my jsme tak trochu alternativní. Přijďte do disku od 6, od 8. listopadu, přijďte se podívat, bude to velmi krásný kulturní zážitek. Už se na vás těším, tak přijďte. No, já si jdu zase číst. Mám teď novou roli, studuji Otela. Sekora, kde to bylo? Sekora.